Technická informace tady, ta fotobunka ukáže, dejte si na to pozor, ať do toho nedrknete, třeba při přípravě. Máme to z jedné strany kádě i z druhé, měří to čas koše, kdy košař proběhne tou závorou a za kádí je displej, kde vidíte čas, ve kterém proběhl. Takže dejte si na to pozor, ať do toho nedrknete. Ale zpátky na základnu, kde se nám chystá tým Starý Jičín, okres Nový Jičín. Dneska to bude v této sestavě, na koší Danouš, na lití Bukis, na stroji Denny, na bečkách Bufeťák, na rozdělovači Stena, na levém proudu Lahváč a na pravém proudu Bramboráček. Zvyk, bez kterého se kluci neobejdou na připravené základně, tak mají takový, že bez jahrového gelíku, takže kluci asi poctivě mažou, doufám, že naštíví ho potom Angry Birds, kde mají to mazání taky zmáknutý, takže by mohli načerpat nějakou inspiraci.